Takže dneska bych vám chtěl ukázat, že to je další možný využití nakladačů Avant. Málo který stroj tohle dokáže. Takže tohle je takový to gro, co dělá toho Avanta Avantem. Jedeme do lesa, sundáme nějaký strom, na štítem naložíme na káru, uděláme nějaký pohyby v lese, vyjedeme ven, pak vyložíme, zkusíme klést, nebo ukážeme vám vlastně, jak se chovají tyhle kleště při vyklízení lesa toho klestu. Zase můžeme s vyvážičkou bez ní. A pak vlastně předáme slovo Milanovi Hodinu, které kde ten klas pracuje. Sami, že to je pohodová, klidná práce. Thank you.
způsobený, jak na 3 metrů dílku, tak můžete 3 metrový polena, 2 metrový polena na střed, nebo metrový polena na střed. Všechny štěpkovače mají tento princip, to znamená kotouče, kde jsou dva nože a jeden protinůž. Ten je výměnný a otočitelný v této pozici, v takovémto prismatu. A tyhle dva nože, které tady vidíte, jdou, které jsou proti sobě, jdou proti protinoži. Dojde ke střihu a v tomto střihu se odvádí štěpka tady tímto otvorem v tom kotouči štěpkovacím do tohoto prostoru jakoby turbíny. Turbína vyhazuje štěpky do vyhazovacího komínu ven. Tento princip kotoučový má řada štěpkovačů na trhu a patří kotoučových štěpkovačů v této kategorii nejproduktivnějším. Jensen osazuje dieselové motory Kubota, tady konkrétně motor 37 koní a tento štěpkovač je na průměr 15 cm. Tenhle štěpkovač je speciální, není to standardní štěpkovač, je to ukázkový štěpkovač, kde je možno vidět řadu přípravkových výbav těm standardním štěpkovačům, co Jensen vyrábí. Konkrétně pásový podvozek, kde vidíte možnost hydraulického nastavování šíře rozchodu. Šíře rozchodu se může nastavit tak, je to možno technicky, celá ta pracovní část vůči podvozku je otočitelná o 360 stupňů. Co ještě lze udělat tady k topovému stroji, tak je dálkové ovládání.
práce mohu nastavit velikost štěpky. Takhle by to fungovalo, pokud máte nějaký větý břicho, větou kolej, potřebujete to tam dostat zpátky. Každopádně tohle je multifunkční, říce děláme jí chlapačka nebo 4 v jednom, že má právě tu funkci toho štítu nahrnutí, strhávání terénu, nabírání bez zbytku a klasickou zemařskou říci se zubama.
stoupnutí a vyčistím příko. Děkujeme.